Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa. Toto video nebude ze hry Diablo 2, ale ze hry Killing Floor, což je akční střílečka z první osoby a je hodně podobná například Left 4 Dead, je tam spousta zombíků, hodně krve, hlav a všeho, ale nemá to žádný příběh. Je to až teda pro 6 hráčů, teda když nepočítám nějaký ty upravný servery a tak. Ale není tam, jak jsem říkal, žádný příběh, ale a je to jenom o Survivor. Jako Survivor mod tam je pouze, takže pouze musíte přežít, vystřílet několik hord zombíků, jakože je to tam rozdělené na různý kola a když vystřílíte ten určitý počet zombíků a kol, prostřílíte se těma různýma kolama, tak vlastně potom stanete před závěrečným bossem a když ho porazíte, tak máte třeba na Steamu achievement za tuhle, za tu kampaň. My si teďka dáme pouze normal, difficult. A délku hry máme short. Celá hra se odehrává v Anglii, okolo Londýna, takže a my si dáme třeba tady hnedka mapu West London. A můžeme se teda do toho pustit. Je tady spousta různých zombíků, spousta zbraní, určitě víc zbraní jak Left 4 Dead. Potom jsou tady různý speciální perky na postavy, například, že budete medic, takže máte levnější medic gun, což je taková zbraň, kterou můžete jak střílet, tak vlastně když potom střílíte takovou speciální klávesou do spoluhráče, tak ho tím vyléčíte. Má potom různý slevy v obchodech, protože tady obchod, každá postava má různý slevy, ty si ukážeme třeba v dalším dílu. Já to teďka tak rychle jenom zkrátím, support hlavně shotgun, hlavně brokly musí používat, scarp shooter hlavně pistole a třeba kuše. Komando, ten je hlavně na útoční pušky, taky má na ně slevy a různý damage. Berserker, ten je na blízko, takže různý mačety, katany a takové věci. Potom pyroman nebory firebug book je hlavně na plamenomety, takže má různý taky damage a slevy na plamenomet. A demolition man, ten je hlavně na granáty a na C4. Teď se do toho pustíme, ještě vám ukážu, že tady můžete zvolit z několika různých charakterů, já používám teda tady tenhle, což asi není úplný fešák, ale je to celkem jedno. Tady tohle, já to hlavně používám díky tomu, že je to ten scarp shooter přímo, ale je to celkem jedno, kterou postavu si berete. Postavy si teda můžete koupit i v DLCčkách, jakože nový postavy. Takhle vypadá teda ten můj, já si teda zvolím toho scarp shootera, protože jak říkám, má ty bonusy, už jsem 5. level za něj, nastřílel jsem 5635 herek za něj. A má různý ty bonusy, které mě fakt vyhovují. Pustíme se do toho. Doufám, že hudba nebude tak úplně nahlas. Jinak vlastně tahle společnost vyvíjela ještě hru Red Orchestra, jak jedničku, tak dvojku. Doufám, že hudba není moc nahlas, a to teda radši ještě trošičku malinko stumím tu hudbu. Aha, tak teď to se stane vždycky. Tak nevím, jestli se ještě ta hudba zapne nebo ne. Tady vidíme pár prvních uchazečů o ústřední hlavy. Up, jeden dole. Další. Můžete pěkně přijít další. Tak chceš ustřelit hlavu, kámo. Tak jo. Její hlava se jim asi moc nelíbí. Nedivím se. A proto jim od ní pomůžeme. Jinak první level by měl být celkem v pohodě snad. Ale díky tomu, že hraju sám single, tak jinak se mi to dá celkem nahlas, ta hudba, tak doufám, že to nebude vadit ve videu finálním. Jak říkám, je to takový jenom první video, takový lákadlo, pokud se vám tyhle videa budou líbit. Tady máme něco jako boomer, ten po nás bude být neblí kyselinu, takovou speciální, která nás bude rozežírat. Takže to není něco jako boomer, že by na nás zavolalo ještě víc zombíků naštěstí. Tady jsou zombíci něco, bych řekl, méně zranitelný jak v Left 4 Dead, takže na mě nestačí většinou třeba jenom pánvička, ale fakt musíte mít nějakou tu zbraň. Obchod je celkem blízko, takže za ten je poslední. My jsme dokončili první kolo, a teď se musíme vlastně v 60 sekundách dostat do obchodu a i v tomhle stejném čase koupit nějakou lepší zbraň, munici a třeba i body armor. Obchod byl fakt blízko, potom se vždycky po těch 60 sekundách zavřou dveře a ona se přestěhuje, dá se říct někam jinam, takže musíte potom běhat někam jinam. My si koupíme hand cannon, což je něco jako deagle. Koupíme si body armor a koupíme si náboje. Tak, už nemáme na všechny náboje, máme, dobrý. Tak, teď máme vlastně jak body armor, tak novou zbraň. Jak říkáme, to něco jako deagle. My zůstaneme někde zhruba v téhle části mapy, protože tahle
Tahle část mapy je asi, dá se říct, nejvíc přehledná vůči zombíkům, takže na vás můžou vlastně jenom ze tří stran. Tady té uličky, což je hodně malý, takže je to v pohodě. Potom starýma a starýma. Takže jednu, minimálně aspoň jednu stranu musíte mít vždycky krytou a tady to tak máte. A nemůžu na vás skákat ani z vrchu, což z některých míst na téhle mapě můžou. V dalším kole, jak můžete si vpravo nahoře všimnout, bude 32 zombíků. Je tam teda aj ukázána, koliká ta wave, jakože kolo. Je to druhé ze čtyř, dokončíte, když dokončíte... To tady teda i neviditelný, to jsem ani ještě neupozorňoval, potom je tady takový borec, který po nás chce střílet, ale to strašná lama a netrefuje se, naštěstí jo. Ty neviditelní to jsou celkem svině, ale ještě větší svině si myslím, že jsou třeba ne tak těžcí, nebo těžcí, jsou obě většinou na jednu ránu, ale tady můžete vidět, tady svině. Na zemi takový... Takový je tady ta potvora, protože vlastně když střílíte a už je hodně blízko u vás, tak si ji nevšimnete a ona vás žere ze spodu a třeba vás potom někde zablokuje a díky tomu umřete. Už se mi stává bohužel celkem často, ale doufám, že v tomhle videu neumřu. Protože by to bylo trapný v první videu hnedka umřít. Jak vidíte, tak neseká se mě to, jenom se to občas pomalí, když třeba zabiju někoho headkou. Ale třeba myslím, že komando, jako ten perk, to má nějak jakože, když dá headku nebo několik, nějaký počet headek, tak se to zpomalí schválně, mě se to zpomaluje jenom náhodně. Teda aspoň myslím. Pokud ne, tak klidně můžete v komentu opravit. A jak jsem říkal, tohle je jenom takové lákadlo, takže pokud se vám tyhle videa budou líbit, tak nezapomeňte na like, odběr a třeba ten koment, že se vám to líbí a chcete, abych točil dál. A já, jestli se vám to bude točit líbě, tak budu točit i z multiplayeru, že se připojím na nějaký server a kde bude i třeba plný počet lidí, třeba těch 6 a zahraju si všech těch 10 kol, což bude na deal, ale to vůbec nevadí. Teď prodám tady ten level action rifle a místo toho si koupím crossbow, což je o hodně lepší zbraň. Kdo by nevěděl, je to kuš i se scopem, optikou. Sorry, že mluvím takhle jako česko-anglicky, ale já některé ty názvy ani jako, dá se říct, nevím, jak se překládají, prostě to znám v té angličtině, ale doufám, že všichni chápete, co říkám. Zase nemluvím tak nesrozumitelně. Teď bude vlastně třetí kolo, což je vlastně předposlední, ještě před závěrečným bosem. Zkusím se ještě rychle zajít tady pro náboje. To jsou náboje, ale po mapě jsou rozházeny třeba i to body armor a různý zbraně, ale nikdy nenajdete žádnou úplně nejlepší třeba zbraň. Někde hozenou na zemi, což je na jednu stranu dobrý a na druhou stranu škoda, že jo. Protože třeba ta crossbow stála celkem hodně. Ale tak je strašně silná. Myslím, že má jenom 36 střel, ale v tomhle levelu, kdybychom chtěli, tak by nám to úplně v klidu stačilo na celý level, ale my si to budeme střílet deaglem a pouze některý těžší soupeře monstra, jako je třeba tady tenhle s tou motorou. Jau. Já jsem vzdal. A tady zaběhnu. Bum, a je bez hlavy chudák. Ale ta jeho hlava se mu určitě taky nelíbila. Jako většině tady jsem... Au, zase tady tenhle. Ještě skáče, fakt, blbeček. Já jsem se netrefil, já. Jak vidíte, tak občas prostě, i když jim střílím do té hlavy, tak se zastaví jenom. Což mě občas jste, ale... My se to v té hře takhle schválně mysleli. Au, zase neskákejte. Tak. Dostanete. Už je tady jenom posledních 8 zombíků, což je celkem, dá se říct, snad v pohodě. Máme to ještě celkem... daleko. Jinak tou kuší, můžu to tady zkusit. Jo. Zabijete aj víc lidí, víc zombíků. Ne, no, byli to asi lidi, takže víc zombíků za sebou. Já teďka rychle poběžím k obchodu, abych až zabiju toho zombíka, který se za mnou... Aha, tak ne. Ten, než bys tam dopoužil, to tam něco jako... Boomer. Boomře, kam jdeš? Tak. Než by se za mnou dopoužil, tak by to bylo půl hoďky. Ale chtěl jsem to udělat kvůli tomu, aby, když je to celkem daleko, je to přes těch 100 metrů, tak abych to vůbec stihl. Já tam teďka ani nepůjdu, protože jenom ten body armor mám trošičku zničený a je lepší, když si budu na nějaké té lepší pozici, než abych běžel do obchodu a potom se nějak vracel a nestihl to na tu svou dobrou pozici. Ta je taky dobrá celkem pozice, ale jak říkám, třeba ti neviditelní nebo ti brouci na té zemi jsou celkem špatně vidět, takže
je lepší být na nějaký další, je lepší být na nějaké větší vzdálenosti od nich, abyste viděli zase celý ten všechny. Jak si můžete všimnout, tak jsem podobal už spoustu nábojů, třeba 8 z 11, 11 zásobníků do téhle zbraně úplně maximum. Jinak 36 je i tady maximum, takže vlastně kromě... Vlastně tak jsem si doplnil úplně všechny náboje bez toho, aniž bych něco kupoval. Náboje a tak jsou vždycky rozmístěny na stejných místech, jak vidíte. Vždycky se na tom začátku kola obnoví, už ani nemůžu vzít, takže vidíte, že mám už plný náboje. Což je super. Oh, Rageman. Ten když se naštve, tak je zlej. Ale on se mě nenaštve, protože je to lama. Uf, hlavička letěla. Doufám, že to dám. Nechci se nějak strapnit, jak jsem říkal na to první video, ale není to tak, jakože by normál byl úplně nejlehčí level, jo. Jakože tady v téhle hře třeba je úplně nejtěžší úroveň. Hard jsem párkrát dál, ale jak říkám většinou, nebo říkám, většinou hraju prostě na normál. Navíc si to nedávám, když nemám teda nějaký dobrý tým. Což moc lidí není takhle. Ale třeba to, to jsem zkoušel a to prostě nejde, tyjo. To je nejtěžší úroveň tam. Je tam Hard, Insane a Hell on Earth. Easy je vlastně normálně tím pádem druhej nejlepší, ale i tak. Au. Boom. Tak. Je to dobrý, poslední obchod budeme mít v kostele. Což je tady kousek naštěstí. Boom, umři. Tak jo. Tak, teď nám obchodnice poradila, abychom si tentokrát koupili opravdu velký gany, ale my si koupíme jenom náboje a štít, protože nám to stačí. Ještě bych si teoreticky mohl koupit třeba tu pipe bombu, ale jo, koupím. Mám na to místo, takže proč ne? Tak, mám pipe bombu. Teda tu jsem nikdy moc nepoužil, jo, takže možná se sám odpálím, ale já doufám teda, že ne. To by bylo celkem blbý. Já to hodím třeba tady nějak, jestli to budu vědět. Tak. Nevím, jak se to teda odpaluje. Snad se to odpalí samo. Asi jo. Asi až přesto někdo projde, tak se to samo odpálí. Pipe bomby, jak říkám, mi měl odpoužívat třeba ten Demolition Man nebo někdo takovej. Já je nepoužívám, takže fakt nevím, co s nima bude. Doufám, že se odpálí. Teď čekáme na toho finálního bose. Za chvilku vidíte, jak vypadá takhle, divně. Miniganem a stojí... Ups, kousek ode mě. Vedle. Teď jdou ještě vždycky, oni vyběhnou ještě další zombíci samozřejmě. Ale jak vidíte, tak mám... Aha, tamhle. Jo. Minigun to je strašně hrozná zbraň pro ní. Jo, man, a už umřel. Tak jo, tak to je všechno. Doufám, že se vám moje video líbilo, pokud ano, nezapomeňte na like, subscribe a nějaký ten koment. A pokud se vám teda tyhle videa líbí, klidně budu pokračovat. Jak vidíte, dostal jsem achievement za to, že jsem hlavního bossa zabil kuší a to je teda vše. Vidíte, načítá se nám další mapa, která je laboratoř. Tuhle si třeba ukážeme v dalším videu. A pro tohle video teda opravdu vše. Mějte se.